Ahoj, děti. Stranu 16, nadepsanou A16, dokončíme třetím cvičením. Opět zde vidím náročnější zadání, tak pojďme společně. Prohlížej, přečti a napiš, kolik je hodin. Mhm, tak fajn, takže jdeme prohlížet. Ty ciferníky, ale co je na nich zvláštní? Všechny ty velké, dlouhé ručičky, černě vybarvené, směřují dolů na šestku, a dole je napsáno je půl. Aha, ona, ta velká ručička, uběhla půl cesty. Polovinu, jo, od dvanáctky sem. Kdybych to vymaloval, rozpůlil, jo, tak uběhla půl cesty. No, ale tohle by se nám tam pletlo. Tak už víme, že když velká ručička ukazuje dolů na tu šestku, že je půl. No jo, ale půl čeho? Tady máme ještě malou červenou ručičku, a ta neukazuje přesně na číslo. Ukazuje takhle. Jo, a ona je taky v polovině, ale cesty k jedničce. Takže je půl jedné. Podíváme se na druhý ciferník. Velká ručička ukazuje na šestku, takže je půl, ale malá ručička už je za jedničkou a. Chystá se na dvojku, ale ještě tam není, je na půl cesty ke dvojce. Takže je půl druhé. Na třetím ciferníku velká ručička dole, takže je půl a pozor, malá je na půl cestě k jakému číslu? Ke trojce. Takže je půl Třetí, takhle se to říká. No a zkuste sami. Podívejte se. Ano, to máme tady napsáno. A teďka ta malá ručička je na půl cestě. K čemu? Takže je půl. Je půl čtvrté. Tak první řádek jsme udělali společně. No a ty další dva zkuste. Samostatně, ano, zvládnete, takže přerušte video, no a potom si to doplníme společně ještě. Tak ono to šlo po řadě, že jo, vy jste na to brz, brzo přišli. Takže tady velká ručička na šestce je půl, ale čeho? Musíme se podívat na malou, kam běží, k jakému číslu. Tady běží k pěti, takže je půl, jak, jste to, jak se to říká, je půl páté. Tady, už do toho nebudu malovat, jenom ukazovat, je půl, půl šesté, půl. Sedmé, je půl. Osmé. A pozor, tady už to nejde po řadě, takže tady jsme už museli koukat, že tady je půl. Dvanácté, tady je půl. Deváté, tady je půl. Jedenácté a tady je půl. Desáté. Tak asi nejobtížnější na tom bylo to umět říct. Tak podíval jsem se na řešení. Měli jsme to všechno zelené, takže ještě jednou od začátku je půl jedné, půl druhé, půl třetí, půl čtvrté, půl páté, půl šesté, půl sedmé, půl osmé, půl dvanácté, půl deváté, půl jedenácté a půl desáté. Tak, když se tohleto naučíte rozeznávat i na hodinách, no tak už budete znát i půl hodiny.